Ahoj, tady Marek, zdravím všechny příznivce kytary, protože už hodně let učím kytaru, tak bych vám rád v několika videích ukázal některé základní věci. Měla by to být škola, která by byla zaměřená spíše na začátečníky, ale věřím, že si v našich videích najde užitečnou informaci i kytarista pokročilejší. Kytara je nástroj harmonický, to znamená, že kromě melodie na něj můžeme hrát také harmonii, lidově řečeno akordy, čili může kytara fungovat jako nástroj sólový, anebo také doprovodný. My bychom ta první videa zaměřili spíše na tu hru doprovodnou, kterou považuji za velmi důležitou. Spousta kytaristů ji možná někdy trochu podceňuje, byl to i můj případ před lety, ale musím říct, že samozřejmě každý kytarista rád hraje sóla, ale i v doprovodné hře se dá najít spousta krásných věcí a dokonce jsou kytaristi, kteří doprovodnou hru naprosto preferují. Když chcete dobře hrát na kytaru, potřebujete k tomu takzvané řemeslo. V případě hry na hudební nástroj se pod tímto pojmem skrývá za prvé technika hry na nástroj, to znamená manuální zručnost určitá. Lidově řečeno zase, abychom s co nejmenší námahou toho zahráli co nejvíc. Za druhé potom dobrý rytmus, k tomu nám slouží zásadní pomocník jménem metronom. A potom samozřejmě nějaká teoretická znalost. Vždycky v té míře, kterou můžete aplikovat potom na nástroj, protože když se učíte teorii čistě pro teorii a nepoužíváte ji potom v praxi, tak ji velmi brzo zapomenete. No a poslední věc samozřejmě, kterou bych pod to řemeslo schoval, jsou zkušenosti, praktické zkušenosti. To znamená, cvičit musíte samozřejmě doma, ale k tomu potřebujete prakticky hrát a tím se vlastně ty věci, které jste nacvičili doma, usazují. Na kytaru hrajeme rukama, většina z nás tedy, a protože jsme většina z nás praváci, tak pravou ruku používáme jakožto ruku úhozovou a levou rukou se pohybujeme po hmatníku a mačkáme potřebné tóny nebo souzvuky tónů. K tomu, abychom dokázali sdělit optimální práci pravé a levé ruky, potřebujeme si prsty levé a pravé ruky nějakým způsobem označit. U levé ruky používáme číselné značení, palec se neznačí a značí se prsty od ukazováčku směrem k malíčku, to znamená ukazováček je prst číslo 1, prostředníček prst číslo 2, prsteníček je 3 a malíček je 4. Značíme klasickými arabskými číslicemi. Palec, pokud by se používal, tak se spíš používá zkratka od anglického označení palce thumb, to první písmeno, čili písmeno T. Pravá ruka, abychom ji odlišili od levé ruky, tak se značí naopak pomocí písmen. Ta písmena vycházejí zase ze španělských názvů, protože klasická kytara má blízko ke španělštině, tak označení prstů pravé ruky vychází z názvů prstů ve španělštině. Palec se značí velkým P, protože ve španělštině se řekne pulgar, takže je to pro nás, pro Čechy, je to celkem snadno zapamatovatelné. Někdy se ovšem také palec značí znaménkem plus. Je to méně k vidění, ale i na to můžete narazit. Takže P nebo plus. Ukazováček je potom I, prostředníček je M, prsteníček je A. Malíček se při hře prsty používá minimálně, takže se s tím v podstatě nesetkáte. Je pár kytaristů, kteří malíček používají, ale opravdu velmi minimálně. Řekli jsme si, že pravou rukou můžeme hrát buď prsty nebo trsátkem, ovšem můžeme tyhle ty dvě techniky také zkombinovat, čemuž se říká hybridní způsob. A pak vlastně místo palce pravé ruky používáme trsátko, které držíme mezi palcem a ukazováčkem. Přijdeme tím bohužel o jeden prst, ještě o ukazováček. Ale při tomto způsobu, který je běžný hodně třeba v country kytaře, tak se k tomu trsátku stejně většinou používají pouze prsty prostředníček a prsteníček, čili jak jsme se už naučili prsty M a A.
pravou rukou, samozřejmě kromě toho, že můžeme hrát prsty, které jsme si teď označili, můžeme hrát také pomocí trsátka, neboli plektra. A to potom většinou držíme mezi palcem a ukazováčkem. Trsátek je celá řada a rád bych se u trsátek na chvilinku zastavil, protože trsátka mohou, a nejenom mohou, ale mají velmi zásadní vliv na váš zvuk. Protože trsátek je celá řada a jsou vyráběna z různých materiálů, v různých tvrdostech, tloušťkách, v různých tvarech s ostrou špičkou nebo s kulatou špičkou. Tenhle ten moment se právě projeví zásadně na zvuku kytary. Měkčí trsátko bude mít decentnější, jemnější zvuk, tvrdší trsátko bude mít razantnější, agresivnější zvuk. Stejně tak trsátko s ostrou špičkou bude mít ostřejší zvuk, trsátko s kulatou špičkou bude mít tlumenější zvuk. Jak už jsem řekl, trsátka se vyrábějí z různých materiálů, tvrdších, měkčích, čili pružnějších, elastičtějších nebo pevnějších, a i to samozřejmě má zásadní vliv na zvuk, ale samozřejmě také na váš pocit ze hry. Spousta začínajících kytaristů má ten pocit, že se jim s měkkým trsátkem hraje líp. Ovšem měkké trsátko potom při solové hře není úplně podle mě optimální, protože při každém úhozu spotřebovává tu energii, kterou vložíte do úhozu, do toho, že se ohýbá. A vy přicházíte o tu energii, proto právě to měkčí trsátko hraje většinou jemněji, decentněji. Tvrdší trsátko vám vyrobí zvuk hlasitější, ovšem když s ním začínáte, můžete mít pocit značného nepohodlí. Znám dokonce kytaristy, kteří na různé typy písniček si trsátka mění podle toho, jak chtějí změnit barvu a zvuk svého nástroje. Ale většina kytaristů si vybere nějaký kompromis, který jim vyhovuje, a to pak používají většinou. To by bylo pro dnešek, myslím, všechno a budu se těšit příště.